A co mi to srdce dělá, vole? Jува to. Som Lexi, chytě to kytázo. Ono, babití mobile. Já jsem na to... Jsem se... Stopil. Jsi na tom nejlíp. Já jsem to kliknul, hoši za tlačítko, protože to odpočítává. Proč to self-destruct button? Jo, aha. Right to be symmetry. To ses měl nechat na finální zónu, co děláš? Díčil dost, ne? Pojď. Tomáši. Teď se zabiješ tou raketou. Ale to nedává damage naštěstí. To se ještě Jemu to dává damage. O můj bože, jsem tu, kámo, s nějakým mašinka Tomášem. Tak já tady... Co to je, kámo? Tady si mám přát server, mám to dát do té IP adresy, jo? To seš ty, Tomáši. Mašinka Tomáš. No, jsem tady, no. Koukej na mašinku Tomáš. Proč se jmenuješ Pepa 12, Ondřej? Kámo, ti říkám, že to je z toho tutoriálu, ty Magora, vole. Aha. Tomáš je takhle to tutoriálu. Proč se jmenuješ Pepa 12? Jak já? Jak jako již existuje, tak už tam jsou oba na té ploše, kam já zhruba na kamo. To je úplně retardovaný. Počkej, vole. Že to mám doslova jeden, kamo. Tak už jsem tu, vole. Jak jako oba. To mám... Já jsem si uložil Pepu, vole. Že mi to tak laguje najednou. Co si proved, kámo? Co jsem udělal? To bude z toho, kámo, počkej, to bude z... jak se to jmenuje ten mod? Nvidium. Kámo, ne. Je to spadne, kámo. Čeká jsem to od Portonu. Je to spadne, vole. Rozumíš mi? A kurva. Ty bych to úplně tryhardí ten na... Co ty tady stavíš, va? Co? Jak jsi to udělal, kámo? A jinak jaký jsem tam e-mail, vole. Jestli víš nějak jsi z e-mailu na Microsoft. No tak zkusíme, vole. Podívej se pro do Essentials, do DMs. Ok. To je nádherný. Tak jak si tam desktop? To musí být dobré prostě. To musí být dobré. Jak mám? Ty Jak mám- jedna páčka. A jak mám teda nastavit desktop? To jsem neměl dělat. No, přestaň řovat, co Lexi. Jak mám nastavit desktop? A tak ne dneska. Or am I having another one of my episodes? Vole, co to bylo? Nebreme! Ty bych jsem byl kilo zmrzliny prostě tam. A mě pomrde. To je mlíka, kámo. To byl nejhorší čas zjistit, že má laktóz intoleranci, vole. Co to je? Kámo, za chvilku mi blízkne péro. Co? Ne, nic. Neví, já kámo hoši jdu spinkat. Já jdu také spát. Hej, hoši, za chvilku mi péro blízkne a přes sekundu tě hezky lískne. Dobrou noc. To byl básnický moment. No. Jestli tohle bude v cringe, tak se půjdu zabít. Co to bylo? Já nevím, co to bylo. Co by bylo? To jsem neslyšel jenom já? Vůbec nevím, o čem mluvíš, kámo. Jo, to zbyl ty, vole, ty kárev, skurvý. Já To kámo bylo. vůbec nevím, co se stalo, už. Já nevím, jsem nic neslyšel. Ty nás tady prankuješ. Ondřeje, co řekneš teď? To si jako vlastně sfejkoval, vole. Žijeme v AI době. Proč jsi to udělal? Proč nás děsíš? Já už chci pryč. Kamo. Ale ta Gana je tím... Co? Běž sem, Lexi, běž. On si tě našel, běž, kámo.
Prosím. Co jsi frajer, Salonexon? Evil ending. Demon is my demon. And Judas is my demon. And Jo, to je ideální stav tohle. Ideálka, vole. 4 týmy u mě. To je... Jebo na to! To je vajzlu. Dej se, abych se nebavil o tom, protože... No to ne, bro. No to ne. Meet me upstairs in the bedroom. Já si svůj secret ending. Jako ho mám, ale chci ho zažít. What the sigma? To bylo Kámo, tohle není music. Mám to. Ne, nemám. Já nevím, co říká, ne? Co říká, kámo? Don't drop that dirty dog. Co to je? Jo, aha! Dobrý, už mám. Co? My rule relax. Bylo to soso. Nevím, jak se kterou se bavil. Co to děláš? Vidíš ten giant. Aha, jo, to je takhle. Máš štěstí, že se mi neklepuje druhý monitor. To je dobře. Máme celkem horko, Lukáš. Já ti tady dělám celou dobu content do cringe menu, Lukášku. Lukáši, budeš mít 13, takže já budu tvůj vlček. Burka mi oblizuje celou ruku, kámo. Komo, no to vůbec, čum. A já nemám zvuk ze hry, takže to nepoznáš, vole. Jo, tady to je jiná bedna. Jo, a čum. Kam však tady neměl oranžový to tlačítko. To nemusí být oranžový, kámo. Je to oranžový, když to máš knač. Čum? No ty první to máš, oranžový. A u té druhý to nemáš. Takže to byl můj lightmac. Kámo, jsi takovej, kámo, fakt. Někdy jsem slyšel, že vyhráváme a prohráváme jako tým, takže bylo vůbec důležité, že jsme ho měli v týmu, víš? Další failový lightmac. Bylo podle mě důležité, že jsme ho měli v týmu. To pošli, kámo, do voice callu to pošli, kámo. Haha. On je navejtil, vole. Počkej, fakt? Ty fakt nechal? Nech mě vejt, vole. To znamená, že ho musíš nechat vyhrát vlastně. Ještě jednou. To přehodíš, no, za chvilku. To přehodíš. Ty vole, kámo. To není možný. Kdo to designoval tuhle mapu? Veďte, pičovina. Já žiju. Já jsem tak sežen dobrý designér, ty vole. Co jsi dostal takovou bílu? To jsou takový šikanátoři, ty vole. Týpek to jsem dohodil. Ty vole.
To je, vole. Hej, vole. Trekking, vole, ty kde ses to naučil takový? Trekking, vole. Ty nezaká svoboda, mám motorovku. Jo, mám. Ty kapíči, kámo. Kámo, do prdele, vole. Jedna otázka. Proč tak vážně? Černou díru se ne. Jako zatím to máš zatím jsem mě moc nepřesvědčil, vole. Já se nepotřebuji hejbat. Mě to nezastřelí. Ten plate? I go gerč. Už mě to nezastřelí. Teď tě vypnu. Nech to. Vole. Tak to jsem asi dohrál, to. Holy! Crazy. Chápeš? Kamu do slamu vyšukám celou rodinu, kámo. Já jsem dostal skem? Bejst, já jsem dostal skem, já jsem dal teleport. Já jsem dostal skem? Musí koupit tohle. Víš co? Fuck it. No way. Já jsem dostal prostě skem? Ne, pojď. No. Ty vole. Co to bylo? Pičo, fakt? Taky neuděláš, ale tam má. Aha, nic neudělal. Jo, aha, takhle. To jsem nějak zaspal tady. Já ti ho vezmu asi, kámo. Asi ti ho vezmu. Vem ho, dělej. A. V pohodě. Kurva. Každopádně prostě... Hele, někdy Marcus Aurelius taky prohrál určitě někdy. Co děláš? On si toho všim do kundy. Co? Víš co? Šachmat, kámo. Takhle dostat, jo. Jo. Fakt jo. Jo. No jo. Házíš na random, ne? Jo, takhle. No. To je fakt symfonie, kámo. I just want to be part of your circle. When you play my song on radio. Kámo, Počkej, ale já to zapínám jenom, abych vám ukázal ten skin. A Kdo to je, kámo? Kdo to je? Chicago a Jo, však Charlie to byla ta žena, kámo. I was in it. We could go M for M, fight them, we could go M for M. M for M, fight them, we could go M for M. W with the truck. W after rims. I see Neznám, kámo, co to je. Co se děje? We take the rose, ready on the stove, on the nose, bitch right by toes. Go, hit so Gucci Honda, she ride the dick like a carnival, I need impossible, whoa. Tady TikTokery z party, hoči. Ale já si ty viral songy užívám, kámo, měl bys Ono si nevyhrál jednu kategorii zatím. Ticho. Jako zpívá to v tom, no, jako legend. Ha, kušte mě kára. Do píča, ten kokot. Už to nebude úplně, Já to mám v playlistu, kámo. Klepni si to. No to bylo, ale já jsem myslel, že No, to je něco kámo. jinýho, kámo. Kámo, to je jediný, co si pamatuju, kámo. Co se dělá? Co? Co stalo? Do čeho mluvíš, kámo? No má do mikrofonu, kámo, to fakt. Co, kámo, dělám na schvál, já budu Kámo, ne, fakt nic neděláš s mikrofonem, kámo. No nedělám nic s mikrofonem, kámo. No tak ty jsi crazy, kámo, tak ho vypoj. No já to jdu udělat, kámo, počkej. Kámo, co to je? Já nevím vůbec. Hej, Ondro, víš, odkud je venku? Kámo, já nevím, co říkáš.
Víš, aktivně banku? Co s tím mám? Že se mi rozbil prostě mikrofon, a předtím, že si kupuju nový počítač. Crazy. A co je crazy, what the fuck? Já ti dám sdílku, čum. No, ale tak aspoň mi rozumíš, víš, odkud bankou? Já nevím, kámo, já vůbec nevím, co mi říkáš, ale. Já jsem flabbergasted, kámo, já tady sedím s otevřenou držkou, kámo. Na víkend jsem že Bangra nutí mě masturbovat. A máš tady Bungie Network na 21. To nezajímá, kam já chci Skygrid na 21. Protože co jsi právě řekl? Co jsi řekl? Ticho! Si to dabovali na tom, kámo, v obejváku. Yes, Master. The galaxy will be ours. Jo, já nemůžu ani altapnout. Já, kámo. Battle start! Kámo, já mám překážka na čele, kámo, já nemám ani naučit. Já jsem zaslechl, já jsem... cheat engine, kámo. Já jsem se softlocknul, kámo. No nic. Kde? Kámo, to nevidím, jo to... ten nasranej děda tam prostě. Stáhni si to. To nemá nic, kámo. Stáhni si to. To nic nemá, tam není, kámo, žádnej... Tam je žádný gameplay, obrázek, nic, kámo. Virus na Epic Games, vole. To má 12 giga? To ti jebe, ne? Nech se překvapit. Kámo, snad to nemůžu být virusy, ne, vole, na tom. Snad ne, no. Snad to má Epic pošefený, no každopádně. To bude geniální. Možná to bude dobrý a možná to bude dobrý. Kámo, třeba to bude nejlepší hra na světě, kámo, třeba prostě tam nedali prostě žádný gameplay, aby jsme právě věděli. Aby jsme nebyli moc závislí už jenom z toho gameplaye, kámo. Ty pičo, jau, kámo. Kámo, co se děje? Já jsem vyskočil ze židle, kámo. Proč? Proč bych to dělal, kámo? Myslíš, že tenhle člověk ví, jak se skriptuje to, že když zabiješ NMáka, tak se to stane? Tady nemám bejt, kámo, kurva. Ty pičo, kámo, znova. Čum. Jo. Dobré, kámo, ach jo. Ale to není fér, vole, proč se mi smějete? Watch the 9mm go bang! Wadadada. Kámo, prostě takhle... je mi líto. Tam, Ten náš oblíbený spawner, vole. Je takhle. To je spawner, vole, ten náš oblíbený... nevím, jak se řekne to slovo. Co to bylo za move, Ondře? A co to bylo za zvuky, sakra? Já jsem to potřeba prožít, vole. Jo, reálně jo. Není tak silnej, vole, jenom... Není, kámo, fantomové mi 3 srdíčky, já to nechápu, kámo, proč to tak jsou nějaký ne, kvůli němu. Já vůbec nevím, co říkáš, kámo. Já to nechápu, kámo, já jsem si hloupý, joha. Ty máš kámo, to není fér. Ty máš půlky, já mám kámo plný. Aha, ok. Ty jsi musíš dát všechny své půlky do toho a musíš myslím od jedničky do nejvyšší, takže já musím dát... i když možná ne, já nevím. Abych já nerozšířil tvoje půlky, vole. Víš co, nech to být. Ty máš prostě větší štěstí, já zase na to přišel, vole. Jaký skill si do té hry dal, že máš všechny před dírama prostě? Já jsem v této hře dobré. Those guys, I'm ooping my pencil!
I Spice would love to hear all about poopies. Co to je, kámo? Co? What is Sigma? Soup, I'm on 24 and you... Co je, vole? I have rights to speak. Calm down. By the secret on the desk, it will all a lot of future. Mám to koupit za 50 robuxů. Kámo, to už jsi to jednou vymystil, 50 robuxů. Kouta, hear me out. Hear me out. Chceme zažít secret ending. Dobré, mám to koupit. Nic mi to nedal. Mě to zase skemlo. Brrr. To je tak trash. Kámo, to je actually trash. Co to je za hudbu, sakra? To si klipni, to si... Vezmi mazíčko. No Borec prostě targetí jenom mě, vole. Jdi do prdele, vole. Hej kámo, co to máš? Já tě prostě nemůžu hitnout a ty mě tam zajebeš, vole, na... Říkal jsi něco, Ondře? Jo, kámo, říkal. Koukej se do tabu. Počkej, time out. Koukej do tabu, Ondře. Time out. A peněz, tato žena. Ne, já jsem si tu něco rozlil. A můj bože. VIP, bů. Co to je, kámo? Koukni na ty kozy plocha, jak vole mravenec. Co je? O můj bože. Hej, klipni si to, Andrej. Klipni si. Dobře. Co se děje? Aha, jo, mám to fakt, že jo, doslova. O můj bože, Andrej. No se tam ta tvoje hlava zasraná zase dokutálela, kámo, jako vždycky. Tam jsem ani nestál, vole. Kamo, to je úplně nejhorší hra na světě, vole. Nejlepší si chtěl říct. Ale ono to je hrozně nefakt, protože já tam nestojím! Kam už to hraju, vole. Co je? Nukleární výbuch. Co se tam stalo? Já nevím. Co počítáš nukleární výbuchy, to jsi tam vozil v tom dárečku. Oj. Tak a... Padni, běž, jeď! Jsi taková močka. No Lukášku, jak se máš dneska? To je hrozně... Ne, co? Jak jsi to věděl, kámo? Já tě vidím. To si děláš. Kamo, to není možný, proč to dá mě a nestane to tebe? Dobrý, já jsem tě viděl. Jo. Čiluješ, pohodě. No ne, já jsem si udělal ještě horší depozit. Lukáši? Já jsem kuknutej hrozně. No já vím, rozvan. Nechce se mi. Lukášku, nech mě bejt. Nech mě bejt už. Že třeba nechat, kámo. Hej Lukáši, nech mě bejt. Hej Lukáši, můžeš někde takhle nechat. To není vtipný. To není vtipný. To není vtipný. Hej kámo, to není fér. Čau moc, to máme modrý. Čus. Počkej, jak to víš? Já tě vidím. Ty sem vidíš? Já tě vidím. Pojď vidí vám. Pojď vidíme na prostředí vydržku, kámo. Boy, you got me hooked onto something. Who could say that this was coming? Tell me, do you feel the love spent a summer of a lifetime with me?
Let me take you. Face dreams. Jo, to jsem já. Kde na mě díl? To si děláš prďo, že to fakt byl ty. Kámo, já už jsem tam střílel. Do prdele. Proč nemůžu střílet? Proč nemůžu střílet? Co? Down light on the cold hard ground. Oh! Oh! Trouble! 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 Oh! Ne. To snad ne, ne? To snad ne? Jsi ještě neviděl, kamaráde, tak kurva. To jsi neviděl ještě, co? Pojď. Ne. Kámo, to je impossible. To snad ne. To snad ne. Je toto červený prime, je toto modrý prime, je toto červený prime, je toto modrý prime, je toto červený, je toto modrý prime. Teď který z vás retardů to je, vole. To si děláš prdel. Lukáši! Jo. Ty hajzle, Dan. Jo, jak to víš, vole. No jenom to nechám být, užívej si život. Jo, dík. To byl vtip. Prdele. Jo. No tak ty jsi dohranej, nechci si dohrál speciálně. Takže utíkej! Víte, že já už tam dávno nejsem tam! Lukáši, vylaz. Už není cesty zpět. More není cesty zpět. Odejde to za DMPCčko a jsi mrtvej, vole. No. Běž do píči. Ten kluk vůbec neví, kámo. To stíhám. Dělej! Sonic, si zdrhej! Utíkám! No tak to stíhám. On vůbec neví ten kluk. No já asi nevím, no. Ježiš, ten buš si tam nosil. Ještě je boost, kámo. A ty jsi žlutý, kamaráda. Já jsem takový retard, kámo. Já jsem ani nevěděl, že to seš, ty jsi šel sprinta. Jako, tak se najednou přestal, ne? Já vím, že to seš teď už sám. Já jsem v obchodě, vole. No prdele, kámo, jak to víš, vole? Ale tam ty jsi to prostě tipnul, já tomu nerozumím, vole. Nebo já jsem řekl vpravo, ty Magora. Ty řekl... No, ty bejtíš. Nebejtím to, teďka na pláži, kámo. Není na pláži. Proč nemůžu jít dovnitř, vole? Soro, jak si to děláš? Proč jsem nemohl dovnitř, kámo? 5% tak já jsem. A proč to můj nedělal, kámo, můj nedával damage. Jako léčit, kámo, já jsem na ten útok přišel a mě nedával damage a to by jo, vole. Ještě pokračuješ v tom. Tvým agresivním chováním. I don't think so. Já si mrdí močová trubice, tak hodí to už nejde. Ty jsi dostal takovou určitě. Takovej číst, člověk.
Kámo, běž fajtit, vole. Žijou 2, prosím tě. Ne, nežijou, a? Tak 3 týmy, ještě 2 týmy. On cheatuje! Kam viděl jsi tu killovru? Dáme Skygrat? Kámo, dal bych možná. To jsem nikdy nerozjel, ale. Co to je? To je úplně bolest to používat. To není jak Java, kámo, to je actually docela jako příjemný, vole, ten look. Tady to vystřelíš, kámo. V tyhle verze příjemný look, to si právě neřekl. Já jsem řekl, že v Javě je to příjemný, kámo. Wow, já jsem řekl, že v Javě, kámo, je to příjemný. Look, to prostě nejde do sebe. To jsem neřekl, kámo! Bro, ale to prostě nejde. To jsem neřekl. To jsem neřekl. Je za robota, bro. No tam si prostě NPCčko, kámo, stouplo pod deštník, vole. Myslíš, že se zastavují na tom, na přechodu taky třeba. Kamu, už jsem skoro sám, kámo, musíš se vyklidnit. Poslední slova? Banánový guláš, vole. Ale jak to víš, vole, reálně jak jsi na to přečel? Valadingus? Kamo, já jsem si zasek o plot. To není druhá šance, prostě jsi hloupej, kámo. Jsi hloupej. True. Frdele. Jsem byl celou dobu mimo tebe, kámo. Aha. Ne! No proč nemůžu střílet? Ne. Čum, kámo. Aha. Dobrá sebevražda. No, ne. Ty máš takový štěstí. Super, že mám místa na kompu, kámo. Má to 25 GB jenom. Však se stavuje 70, vole. Aha, tak ne. Ono to chtělo 70, ale stavuje se 26. A nej 70 to je místo na disku? Ne, protože... Dobře, možná to tak bylo, ale nebudu říkat, že to tak bylo. Dobře, možná jsem koukal. Koutem mě je zima. Jsme zase u toho, vole. Tomáši, je mi horko. No, je fakt zima. Vůbec, koutem mě bolí nohy. A jako 100 plus tam byl, tak já jsem asi spokojený. No, já tak. Sice to mohlo být 200, ale tak nevadí, že? A teď se mi to... Co se stalo? Jo. Jsem si myslel, že jsme speciální, vole. A tak respawn myslí na všechno, vole. Zase. To je hrozný, kámo, jebe ti? To je? Co se děje, kámo? Tak... Až kámo, vole. Kolik máte na té hře nahráno ještě? Říkáme, Já bych rád něco slyšel. Rachachachacha. Co děláš, kámo? Halo, slyšíte mě? Jo. Kámo, mám 3... Jak je to možný? Podle mých kalkulací by se to nemohlo stát. Jak se něco takového mohlo stát? Co je, vole? What you gonna do, bro? What you gonna do? Já vím, co budu duovat, vole. Scooby-Doo, vole. Scooby-Doo, co to bylo za... To bylo hrozně funny, to bylo hrozně počkej, to mi nedošlo. Klidně Hormon, vole, okamžitě. Ty se uklidni, Ondřej. Hej, čum, move jak svině. Nepochopíš. Kámo, tak už udělej ten move. Holy shit, to je dingus. Aha. Šorveta. Vy, pane, vy máte velice zajímavé plány tady. SpongeBob. Jsem hrozně v rejži, kámo. Kámo, to není vtipný tady to.
Já se snažím něco vymyslet. Já to nechci vzdávat. Nech mě bejt. Už tam bylo 420. Není fér, vole. Kundy, vole. Letos, vole, pojď. A za to nemůžu, že Riot je kámo nejdebilnější platforma. Škytávka ve světě skončila. A doslova, no kámo, má celý kilo, když prostě mám internet nejlepší na světě. Rozumím. Klipni si to. Ne, to se stává všem. To je ten Immortal, No, to nestíhá, to mají halfu. No, 2 náboje, hoši. One bullet per enemy, that should be enough. Bejte, oni půjdou do typička, podle mě k Lukášovi. Jo, jsou tu, jak Lukáš, jsou no jo. Asi pít. Kamo. Říkám já ti. Can't understand. Bro, my mic is good. Shut the fuck up, okay? I bought it for 10 euros. Yeah, you got scammed. Bro, I think it's your device, your fucking headphones. Yeah, I think it is. Like, I hear you normally, there is no problem with your audio. That's what I'm saying, he doesn't fucking believe me. I just wanna be part of your symphony. Why you hold me tight and Je zatím. Symphony. Tam. Tomáši. Co je? Symphony. Sám bohu. Tomáši. Blbé. Based. Však ty s ní chodíš Hej, můžu taky říct slovo? Fortnite! OK. Dobrou. No to se nestalo, kámo. Prej, Fortnite! A máma, Fortnite dobrou. Ne. To je Josef Hejhal, kámo, zbraň. Nemá nic. Kde kurva je Josef Hejhal, vole? Tady je Sigma, kámo. Je backside zase. Je close zprava. Lukáši, ne? Hej, kámo, ty jsi takovej šašek, kámo. Pozor flashu. No tak kámo. Enemy flash, kámo. Mám 500. Podívej se na mě, máme, kámo. Reportněte Lukáše, prosím. Prosím nás, prosím. Hello, bro. Chceš, aby to někdo dodžunul, nebo ne? Jo. Guys, do you like Skibidi Toilet? Yeah, bro. I love Skibidi Toilet, bro. Bro, Gun and Edge and Max Skibidi. Bro, you good? Don't choke on Skibidi, bro, please. I need you in game, bro. Yeah, bro, they even like brrr, Skibidi, dop, yes. Alright? Yes. Skibidi, bro. Skibidi. Mám složit písničku, že? In my old days, I was a great kid, but then the puberty hit and I got a big dick. Ten se asi ničeho nebojí. Why are we waiting, motherfucks? It's 4v5! Za mikrofon, bro. Já jsem z toho úplně nadrženej, chápeš tu, Lukášku? Kámo, ty se úplně, můj bože, úplně s ní bastuju, kámo. No. Bro. Go. Away from keyboard, aha.
Alright, so kill him. Special 104 guys. So bad, Brim, so bad, Brim. Nice save, nice save. No, so bad, Brim, bro, uninstall Brim. Im Leben ist free, im Leben ist free. No, bro, so bad. Go back to CSGO. Joke. Bro, Minecraft survival mode for you. Zack. Zay, suck. Phoenix. What? Can I get a kiss? And can you make it? Make it last forever. No, You gotta go to war. And I don't know if I see you again. Can I get a kiss? Can I? And then you make it last forever. Can you? I said I'm about to You go gotta go to war. to war. And I don't know if I see you again. Nice. Thanks for the hands. I love you. Game got long. I play every day with my friends. And it's fun because I am autism. Nice. Just you should uninstall, oh my god. On mě už se nazval. Já mám... A zbytek piva. Já mám tady Pringle. Lapa vlevo, lapa. Ne, počkej. Boras. Vystup. Ty jsi retard! Jsi retard, kámo! To nemá boost. Pojď, grapplni. A pojď dal, jeď, grab. Tak to nezde. Tohle už mám kleplý. Já letím, pomoc! Pomoc, kámo, pomůžeme mi, pomoc, si, kámo! Někdy, do píči, já nemám nic! On je solo, podle mě. Nahoře! Borec si myslel, že něco je. Tamhle, vidíš je vlevo. Pojď, víc smrtí. Další. Auto! A pojďte vy, kundy. Tak nebude. Tak nic nebude. Ne, jenom ty jsi moc slabý. Ne, pojď sem. Tak jsem asi slabý, ale pojď sem. Pádem taky. No tenhle strom, to je prostě kuku, to není možné. Počkej, já potřebuji líst. Ne, vím, jestli prostě co uděláš, tenhle strom nezničíš, kámo. Fakt? What? Počkej, tak prostě to... Nemluv moc. Ha! Ne! Easy! Jo! Kam letíš? Pryč. Pojď nahoru. Teda dolů. Oh můj bože, trickshot! Kámo, přitom, když padáš. Může tam mednou. No. Ne! Dobrý. Ne, kámo, proč ležíš? Ne! Jsem to nemyslel. Jo! Let's go! Holy shit! Jo, jedou, slyšíme. Slyším. Taky. Zbraně do ruky.
Nevidím. Takhle. Hezky. To třeba to. Abych bral čáru, Lukáše. Jo, ne asi. Myslím to, že jim dáváš docela bídu, vole. To bylo. Můžeš to dělat. Ty nemáš náboje. On vaří ten kluk. Ty pičo, Lukáš, já tě normálně asi zatleskám. Já tě miluji. Kde jsou další? Mě. Dole! No. Ne! Jdu! Poslední. Takhle. Hezky. Hoši, my jsme kouti! Je ti pingle 30 repeater, chámon. Snáš pojď hodně špatně. Ti pingle 30 repeater, vole. To taky hledám. Jo, já myslím, že dáš 330, vole. Ty... Do piči. 303, ne, 301, ticho, kam mám demenci, vole. Co se? Já nevzdychám, já jenom dejchám, kámo, já nemůžu ani dejchat už mít domácnosti, vole. Tady je Phoenix, tady taky další syringe. Kámo, já jsem to držel 4krát to Ečka, na to mě to nedalo, to inventár. Přísahám, kámo. Kámo, ono se to 4krát dokončilo, to kolečko, a furt jsem to nevzal prostě. Ano, rychlejší barán. Jo, rychlejší internet bara, no. To bylo, kámo. X Tomáši. Kde je? Můj baťoch! Navol mi ho! Kde je? Okamžitě! Já jsem pol 2. Jo, určitě. Jak si krkl. Jde vpravo, jo, a kámo, to všechno jsou lidi, vole. A já to jebu, kámo. Máš brick by brick. No, asi to Drž máš. piču, jinak kámo, vlezu do broda, dám ti bombu, kámo, nemám nervy na to, víš. Ale víš co? Představ si žehličku, která v sobě má maltu a prostě žehlíš, kámo. Cihlu, abys na to postavil další cihlu. Já bych začal na nový cihle, vole. Zakopal bych naše bojové cihly a šel bych prostě... Já bych zakopal Tomáše do cihly, kámo. Obestavíme Tomáš... Zahodil bych naše bojové cihly prostě. Obestavíme Tomáše s cihlama. Jednu jenom nabízíš, vole. No, každý nabízí jedno, já už jsem Ondrovi dal 2, vole, když mám... Když vidíš ten hitshot, ať tam musíš jako plejtvat ty výle, vole. Kde se... Ale však máš mobile, vole. To je crazy. To je crazy. A vy jste oba taky, ale... Nechci si dát ten dron, kámo, já musel... Ty jsi slyšel, kde je tu informaci, kámo? To dělávka, tak to je crazy, vole. Tady, vole, tady je. Ty vole, Lukáš ho obehrál jak svině, kámo. Kámo, ale vole, co to je, kámo? Kámo, já tě zbiju normálně, kámo. Jdi do prdele, kámo, on prostě... Dobrý, vole, já na vás jebu, kámo, vole, máš štěstí, kámo. Ne. Takže Ondra je prostě clown, kámo, zajebanej, vole, já mám tady svůj barák a on mi prostě to jde vylutit, vole. Lively. Ten nejhorší revive spot tady. Když nemůžeš, tak přidej víc, zakřič prostě z plných plic. Když nemůžeš, tak přidej víc, když nemůžeš, tak přidej víc, zakřič prostě z plných plic, že to na to máš. Když nemůžeš, tak přidej víc, zakřič prostě z plných plic. Kámo, někdo by měl Tomášovi říct, že to má i víc slov než tady ty, vole. Tři, co by se ti líbilo? Flatlina, charge, alternát, charge, rifle. Já vůbec taky nevím, co mi to neříká, kámo, teďka. Kámo, Bora si myslí, že hraje Rocket League, ne? No, jo! Tak to vůbec to nedělej, počkej. To pak bej.
Bangerang, kámo, bangerang, holy shit. Já jsem nevěděl. Cristiano Ronaldo. Nahrát si o zeď. A bang! Jo! Já jsem opice. No já jsem neměl rank. Já mám na rok Ne. dohromady tak 10 hodin. A ty jsi robot nebo Já, co tyč! Já se zase vevnitř. Dobrý, tak se začneme trochu snažit. Bravo, jump fat, to je fun. Kámo, ty jsi tak špatný do píči. Ty jsi tak špatný, až mě porážíš, kámo. Kámo, ty jsi fakt hovno. Já to, kámo, za 51. 51 do píči. Ty mi každý shotu. I když mi střelíš do nohy, mi dáš za, kámo, 120 minimálně. Já vystřelím a dám ti za 38. 51. Kámo, jo! Jo. Mám hyper z toho, že mě zabije. Kámo. Co kámo? Co ty dobrý bez hovna? What the fuck? Seš kámo? Kámo, ty prostě, vole, stojíš? Kámo, já tam byl něma, ty stojíš, vole, děláš tohle, kámo. Co seš, kámo, za kokota? Kámo, to fuck, kámo. Mám začít hrát tak bronz, kámo, abych tě... A zas? Kámo. Já začnu hrát tak bronz. Kámo, co? Prostě jak fucking krysa, to není normální. 2-2 to ani nebude. Ty jsi pak kokot, kámo. Co? Kámo. Ty seš močka, jo, ty najednou sebou, ty seš taková, ty se hrozně bojíš, ty seš taková mrtka, ty seš taková mrtka slabá, od teďka ti říkám jenom, kámo, nevím, co ještě vymyslím, u brčounek, pojď.